Ahoj, dnes si ukážeme vzhled nového telefonu HTC Desire 500. Máme zde bílý kousek s modrými prvky, což je velice stylové. Vidíme, že na okrajích je modrý proužek. No a potom také na zadní straně okolo foťáku je modré pozadí, modrý nápis HTC a okolo repráčku je také modrý nápis.